Čau lidi, vítám vás u Let's Playu na server Monstercraft. Hlavní majitel je tu Eurkung. Možná si můžete... Já jsem majitel. No tak majitel. Je to vlastně taková informačka, co je na serveru. Budeme tu stavět baráky a prostě... Nie je to informačka, je to Let's Play. No. A teďka už vám víc poví Eurkung, protože... No, to je jedno. No, mluv. Takže čaute ľudia, takže teraz vás vítam na mojom serveri. Ešte raz bude to ako keby pozvánka na môj server. Je to veľmi lacno, môžete si tu kúpiť admina len za 5 €, čo si môžete taký kúpiť za 20. V českých neviem, to vám môžem povedať. No, to už vám osvietil. No, ďalej. Také, čo som ešte povedal. No, proste hlavný admin tu je ten Soul Gamer, to je jeho socha, to je moja. No a teraz predávam so zás Let's Playerovi. No, dávaj. A nedáme se teda do toho stavení nějakého baráku? No, môžeme. Dobré. Tak kde ideme, počkaj, kde má byť tady príroda, čakaj. Takže jsme zpět a teďka půjdeme postavit ten barák. Jako nebude to nějaký obří barák, ale bude to trošku větší, protože my to možná potom zboříme, anebo přihlaste se potom, udělejte komentář, když tak, kdo by chtěl ten barák koupit. My vám ho pečlivě ukážeme, vybavíme. No a jak vidíte, tak hrajeme v Survivu. Tak dáme se do toho? Pomož mi! Jo, dobré, teď mám něco v ruce, tak no. O bože, som sa zľakol, bože, to čo je? Logo. Hajja! No poď sem. Počkej. Tak já usral. Takže jsme zpátky, trochu jsme si dali pauzu, protože tam Eurkung honil Endermana. Teďka jdeme postavit ten barák, co jsme vám slíbili. Takže ja si spracujem drevo. Ale počkej, nemáme, počkej, ja si tu dám krafťák. Spracujem si tu drevo. Chyť moje drevo, lebo ja mám veľa dreva. No, já mám skoro plný inventář. Ja taky. Tak vyhodím kýblk z hlavu. Počkej, pozor, dám to do české věci. No, já tam dám taky, jo, něco. Jo. Budeme muset udělat větší čestku. Ještě raz robím jednu, čakaj. Kyblík lávy. To může být, můžeme udělat, počkej, ne. Kyblík lávy, to může být horká koupel. Trošku viac horka. Dobre, ideme robiť barák. Takže... A nebo dobrá by byla imitace, že dáme lávu, na to sklo a na to prostě dá zas vodu. Že by to bylo prostě, že by to tak ohřívala ta láva tu vodu. To nepojde, to prostě strativý obsidiant. Já vím, jak to myslíš. Že mezi tou lávou a vodou by bylo sklo. A jakože by to ohřívalo. No, taky to môžeme skúsiť. Takže tu bude prvý bod. Tu bude druhý bod. Tak. Udělala se trošku křivě, no, takže to se spraví. Hop. Čekej, jo? Jo. Máš dřevěnou sekírku, počkej, to si udělám. Na čo? Potřebuji dřevěnou sekírku. Umíš tohle počkat? Používaj Word Edit. Co? Nepoužívaj Word Edit. Co? Že nepoužívaj Word Edit. Jo, to... Já jsem myslel, že to tu označím a že to tu prostě udělám, ať máme ulehčenou práci. No, to je jedno. Ne, hráme bez cheatů, víš o tom. To je jakýby cheat, víš o tom. Samozřejmě, nesmíte používat cheaty, jako je například Flick, Game Mode,
Jako když vám ho nedá admin nebo Smrtelnost. něco. No nebo X-Ray, to je taky hack. No jo. Hej! To mám vyšší takto. Jo, ještě tak, to jsem nevěděl. Teď už jo. Sekirka, kde je? Kde je, počkej.